TV Deko uvádí Ticho, už to roste. Je-li už máš zahradníkem, není stodol milovníkem. Zavěšené košíčky. Rozneste, paní, rozkvetlé košíčky. Drenážovat ale čím? Na drenáž se hodí všechno. Zdravý vzduch z fíkusu. Pěkný fíkus pro zdravý vzduch, voňavé koření na okně. Koření v květináči žádá dobrou zem a dobré osvětlení, ale nejprve zajistěte květináči zásobu vody. Zásobárny vody. Jsou smutné vaše květiny, když někam odjedete? A to i když jim vysvětlíte, že se brzo vrátíte? Spíše však trpí především tím, že nemají dostatek vláhy, a to i tehdy, když jste jen roztržití a nemyslíte na to, abyste je zalili tak často, jak potřebují. Proto máme pro vás několik nápadů, díky nimž nebude mít takové opomenutí pro vaše zelené společníky žádné osudové následky. Už když přesazujete rostliny, tak vždy smíchejte rašelinu s línou, protože rašelina má úžasnou schopnost zadržet i několikanásobný obsah vody. Toto také dobře funguje. Schovejte si pytlíčky od čaje a až budete květiny příště přesazovat, položte několik pytlíčků na savý papír, kterým oddělíte drenážní vrstvu. Pytlíčky absorbují přebytečnou vodu dřív, než proteče do spodní misky. To je dobré vědět. Odjíždíte pravidelně na víkend? Ta radost z volné přírody nebo někde na břehu moře. Ale v té době se stále snižuje vlhkost půdy u všech vašich rostlinek, některé se z toho už ani nemusí vzpamatovat. Než odjedete, vybavte je tedy těmito malými zásobníky vody spálené hlíny, které se podobají zvířátkům a které vám zaručí, když je zapíchnete do květináče a naplníte vodou, dostatečnou závlahu na 3 dny. Pokud jde o prázdniny, je to pro opuštěné rostliny skutečně zlý sen, který se může po vašem návratu změnit v katastrofu. A tak tedy udělejte vše, co můžete. Budete potřebovat pytel na odpadky, rašelinu a jemnou roušku. Dejte do sebe 2 pytle velkého obsahu, nejméně na 100 litrů, a na dno dejte trochu rašeliny, aby vám do nich nenadělali květináče díry. Na tuto podestýlku postavte květináče a mezery mezi nimi naplňte světlou rašelinou. Naplňte je dobře a potom rašelinu několikrát zalijte, abyste jí dali čas, aby mohla absorbovat co nejvíce vody. Přestaňte, až když cítíte, že na dně pytle dělá louže. Potom vše, květináče i rostliny, obalte rouškou. Významně tak omezíte odpařování vody. Po takovém opatření můžete odjet na 8 až 10 dní, ale nebylo by snazší svěřit klíče sousedům? Na výměnu i oni jistě budou rádi, když jim zalijete jejich květiny, až zase oni odjedou. Zavěšené košíčky. Jsme v měsíci máji, kdy vítr začíná čechrat rozvíjející se květiny, a tak opět přišel čas, abychom si i my znovu vyzdobili okna krásnými vodopády květin, které nám obarví celé léto. Zakoupili jsme si proto zvláštní košíčky, což je dobré, ale taky můžete použít i jednoduchý proutěný košík. Začněte tím, že postavíte košík na květináč, to proto, aby byl v rovnováze během přípravy, a potom vyplňte dno mechem, který mu dodá přírodní vzhled. Na to rozložte starý, ale raději i dobře dezinfikovaný hadr, který se při zalévání nasaje vodou a bude ji pomalu vracet květinám. Nakonec vložte do košíku talířek či plastikovou misku, budou sloužit na zachycení vody, a naplňte je hrubým štěrkem, abyste tak zajistili velmi dobrou drenáž. A teď si připravte zeminu do květináčů. Nesmíte šetřit na kvalitě, tedy polovina dobré prsti, i když je třeba dražší. K tomu přidejte čtvrtinu rašeliny pro dobré držení vláhy a čtvrtinu písku, aby byla zemina lehká. Víte proč? Protože při zalévání má půda sklon k tomu, že se stává kompaktní a mohla by tak dusit kořínky.
K tomu ještě přidejte hrst speciálního, pomalu rozpustného hnojiva pro kvetoucí rostliny a pak uříznete horní část plastikové lahve, ve které ponechte uzávěr a propíchněte do ní v horní části několik dírek. Ty umožní pomalé rozptýlení vody z této nádržky, zjednoduší to zalévání a omezí jeho četnost i riziko přemokření. Teď už můžete vytvářet různé harmonické kompozice, ale pozor, myslete na to, abyste vybírali rostliny s ohledem na jejich potřebu oslunění. Pro místa osluněná si můžete vybrat třeba otočník s nenapodobitelnou vůní, nebo dvouzubec, nebo kakost, nebo kaskádovité begonie, či hvozdník indický, nebo miniard, petunie, astry, nebo ipelargonie voné. Výběr je opravdu široký. Ale do stínu dejte raději hlíznaté begonie nebo asparagus, sprengery, kapradí, balzamíny, břečťan nebo dokonce písečnici. Zkrátka máte si z čeho vybrat a když jste zavěsili košíček, nezbývá vám, než ho zalévat. Každých 14 dní přidejte ještě několik kapek speciálního hnojiva pro květiny a to vám zajistí pěkně rozkvetlý košík až do října. A květiny v něm budou poletovat až do doby, než začne poletovat spadlé listí. Drenážovat ano, ale čím? Kdo mluví o přesazování, mluví o dobré drenáži, je to pořád stejná písnička. Ano, aby vám kořínky neschnily. Začali jste využívat všechny střepy z rozbitých květináčů z vypálené hlíny, ale pak už se vám nechtělo koupit pytel hliněných kuliček, abyste ušetřili, ale zakoupili jste si tento krásný rmen. A teď nevíte, jak to udělat, a je to přitom tak jednoduché. Když jste si naposledy dali v restauraci škeble, neměli jste nechat číšníka, aby ze stolu odnesl prázdné skořápky. Jsou perfektní pro rostliny, které nejsou alergické na vápno. A stejně můžete použít i všechny ostatní škebličky. Pro zem neutrální nebo kyselou používejte raději uzávěry od minerálních vod. Chtěli jste vyhodit tento kus polystyrenu, ve kterém byl uložený elektrický přístroj? Nedělejte to, roztrhejte ho na malé kousky a získáte tak spoustu vhodného materiálu na drenáž. Ve skutečnosti můžete myslet na drenáž v každém okamžiku. Když jen tak přikusujete něco k aperitivu, schovejte si skořápky z buráků a z pistácie. Vydrží tak dlouho jako vaše trvalky. Stejně můžete strestat skořápky od oříšků a ořechů. A jestliže máte odpadkové koše už prázdné, můžete si také srolovat malé kuličky z alobalu. Ale v žádném případě, až vám budou přátelé obdivovat vaše květiny, neříkejte jim, že na dně květináče jsou odpadky. Zdravý vzduch z fíkusu. Představte si, že tento strom je nejlepší zařízení, jak vyčistit vzduch bytu, čím dál tím více uzavřeného kvůli úsporám energie. A pozor, není to žádný vtip, potvrzují to i vědci z NASA, kteří tento problém důkladně zkoumali. Říká se, že dokonce uvažují i o tom, že by jimi vybavili kosmické lodě, aby i tam čistili vzduch. A z tohoto hlediska je bez pochyby nejúčinnější právě tato rostlina, kterou dobře znáte, je to fíkus Benjamina. Aha, je to tak, teď už nebude vaše péče o tento fíkus až tak nezištná, nemám pravdu? Nejprve, aby dobře rostl, musíte mu každé 2 roky vyměnit trochu hlíny, přesadit ho do většího květináče, když se jedná o malou rostlinku, nebo jen upravit povrch, když se jedná o rostlinku velkou. Úprava povrchu spočívá v tom, že odeberete část vrchní vrstvy zeminy a nahradíte ji bohatší vrstvou. Seškrabte povrch vidličkou a odeberte zem kolem kořenů tak, abyste je nepoškodili. Postupujte opatrně. Musíte odebrat tak asi 15 až 20 cm výšky, aby to mělo smysl. A je to hotovo? Musíte si tedy připravit směs na výměnu. Používejte dobrou prst, do které přidáte několik kuliček speciálního hnojiva pro zelené rostliny, které se jen pomalu uvolňuje. Pravidelně na květináč poklepejte, aby se zem dobře slehla. Nakonec vše dobře zalijte, je to nejlepší způsob, jak zahustit zem kolem kořínků.
Jestliže v zimě fíkus ztrácí zelené listy, znamená to, že má nedostatek světla. Máte na to dvě řešení. Buď ho přiblížíte k oknu, kde by ho v létě mohlo sluníčko i spálit, nebo mu nabídnete několik hodin umělého světla, v tomto případě speciální žárovkou pro zelené rostliny, nejlépe zapnutou přes časový spínač. Další starost. Listy zestříbří a padají. Tentokrát se jedná o hmyz, třásněnku. A protože tento hmyz nesnáší vlhkost, zalévejte dobře a pravidelně rostlinu postřikujte. Ale v případě velkého útoku, postříkejte celou rostlinu nějakým chemickým prostředkem pro ničení hmyzu. A pokud nemáte doma dobrý vzduch, rozmnožte si fíkusy. Nejsnadnější způsob jejich rozmnožování je řízkování. Je to velmi jednoduché. Větvička, asi 10 cm dlouhá, zbavená na spodní části listí, se vloží do sklenice s vodou a to je vše. A protože je proto nejvhodnější jaro, dejte se do toho. Voňavé koření na okně. Duben skončil. V květnu se počasí i zem začínají oteplovat, ale jen když ledoví muži, kteří končí 10. května, nejsou moc krutí. Abyste mohli plně vychutnat přicházející léto, zasaďte si voné koření s ohledem na jeho povahu a také jeho potřebu. Ať je roční a jemnější, či trvanlivá a voňavější, tak se krabelice, která dokáže změnit chuť salátu, seje do lehké směsi složené z dobré prsti zpestřené čtvrtinou písku. Ale hlavně pozor, ať není na slunci. Postavte ji raději na okno na severní stranu. Její listy budou více zelené. To stejné platí pro estragon, který zmírňuje kyselost octa a omáčky, ale ten potřebuje o něco větší květináč. Změňme okno a zaměřme se směrem na jih. Tam můžeme pěstovat třeba bazalku, její velké listy tak mohou využít plné slunce, nejzvýrazní chuť nakrájených koleček rajských jablíček. I pro ně připravte lehkou zem s více než čtvrtinou písku, který nashromáždí teplo a urychlí tak i vzrůst. Stejné umístění a stejná zem jsou vhodné i pro dobromysl a majoránku, která je vlastně příbuzná jednoletá odrůda té první. Můžete si být jisti, že obě najdou v kuchyni velké uplatnění. Co se týká tymiánu, šalvěje a rozmarínu, tak ty vyžadují zem dobře odvodněnou a spíše chudou. Ale nezapomeňte na vrstvu plsti nebo dokonce tři vrstvy savého papíru, abyste se vyhnuli tomu, že se zem uloží v mezerách drenáže. Sejte je do směsi z poloviny písku a z poloviny prstě a zalévejte pravidelně, ale jenom mírně. A uvidíte, že časem uslyšíte zpívat i cvrčky na římse vašich oken. Vyrobila TV Deco v roce 2006.